je můj nejtek a myslím si, že můžeme začít. Takže nejoblíbenější hra Call of Duty Black Ops 2 na PlayStation. Nejoblíbenější zpěvák Ben Crystal na 100%. Nejoblíbenější zpěvačka, já žádnou neposlouchám, ale jinak je dobrá Shakira, líbí se mi od ní 2 písničky. Nejoblíbenější činnost, asi hraní her na Playstu. Nejoblíbenější barva, černá a bílá. Nejoblíbenější značka auta je Lamborghini. Nejoblíbenější značka mobilu je Sony a Samsung. Nejhorší zpěvák, tak to je Tezor. Nejhorší zpěvačka, asi Eva Farna, já ji úplně nesnáším. Nejhorší hra Minecraft. Nejhorší činnost, asi uklízení svého pokoje. Nejhorší barva, hodně světlo zelená. Nejhorší značka auta je Kia. A nejhorší značka mobilu je HTC. A to je všechno z mého nejtagu, takže čus.